Představ si, že jsi v tom pořadu, ne? Tam, jak ty říkala. Uh-huh. Tak nám můžeš něco říct, jak se připravila na mešť. Tak já to jsi to měl točit od začátku. Tak teď je začátek, teď já to pak třinu. Tak, ty to takhle pěkně nakraj. Nech toho. Dobře, tak to taky třinu, tak ještě jenom. Půjdej. Já nevím, co ti máme právě. A tak jako tam, že jo? To je ananas tohle, takže se to jako nakrajíme takhle hezky, dáme ho do mističky. A pak vysníme. S tímhle bys chtěla jako vyhrát, jo, nebo něco. No takhle se do televize nedostaneš teda. Já bych tam mohla vejít. No, to teda nevím, jako. Zde natáčí prostřenou. Ona chtěla jít prostřenou, fakt? Já jsem tam báčila. Tak ji zkouším teďka, teď ji jako zkouším. Ty jsi tam byla? Ne, byla jsem tam přihlášena a kdybych se nestěhovala, tak jsem tam byla, no. Jo. Akorát jsem tam psala dobře, kvůli tomu, že jsem se stěhovala. Tak to natáčíš dialog teďka. Aha. Aha, díky za podporu.